Jak jistě víte, jsem fanoušek hororů. A tak koukám na horory poměrně často. Ale je tady jeden případ, který jsem chtěl vidět strašně dlouho, ale nikdy se k tomu nedostal. Jak už víte z názvu videa, je to Lidská stonožka. Tenhle film mě lákal asi v 8. 9. třídě, když jsem horory poznal, ale zároveň jsem na to neměl žaludek. Pak mi to přišlo tak absurdní, že jsem na to už koukat nechtěl. A dostal jsem se k tomu tak, že jsem si říkal, co si pustím a já si vedu seznam filmů, kam si zapisuji, co všechno chci vidět. Šel jsem úplně dolů a vybral úplně ten poslední film, což znamená ten první napsaný, který jsem nesmazal, pak jsem ho ještě neviděl. A to byl tento klenot. Masterpiece z roku 2009, Lidská stonožka. A musím říct, že jsem o tom nevěděl vůbec nic. Nevěděl jsem, kdo tam bude hrát, jak to bude vypadat, jak to bude dlouhý. Věděl jsem tak nějak, o čem to bude, tu hlavní pointu. A byl jsem připravený na všechno, jsem si myslel. Ale hned mě to vyvedlo z omyl. Nicméně rozhodl jsem se, že si teda tenhle film pustím. Nic jsem o tom nezjišťoval, legálním způsobem jsem si tento film pořídil, torrent, a začal koukat. Ten film začíná tím, že se nám představí doktor a ten zajme kamionáka. Ale nejen tak, on toho kamionáka zajme, když ten kamionák jde vykonávat potřebu do lesa. Uspí ho a zajme. To je jen začátek. Velice bizarní začátek. Většinou na začátku hororu někdo umře, ale OK, zajetí, taky fajn. Většinou začátek hororu začíná v noci nebo nějaká temná atmosféra, tu prostě ve dne, hezky slunečno, nevadí. Poté jsou nám představeny naše hlavní dvě protagonistky. Film jsem viděl včera, ale už mi vypadly jejich jména. Nicméně, většinou jsou horory postaveny tak, že ti, kteří mají umřít, tak je máte mít rádi. Ne všechny postavy, ale hlavní protagonista máte chtít, aby přežil. Tady se dva promluvili a já chtěl, aby zemřeli. Celou dobu jsou prostě hloupí, mají blbý narážky a jsou nesympatický. A já si říkám, jako, jak se do téhle postav mám vcítit. Nicméně píchnou, bloudí ve tmě lesem a narazí na domov právě tady pana doktora, který je pohostí, jenomže dopitím rozpustí právě uspávadlo. Následně je vezme k sobě i za panem kamionákem. Jenomže první plot twist. Pana kamionáka zabije, protože se mu nehodí do experimentu. Ano, celý ten úvod byl teda relativně zbytečný. Navíc, když hned 2 minuty na to přivede nějakého dalšího randomáka, kterého jsme do té doby neviděli, kterého zajal. Nicméně, všechny poté chce uspat, vysvětlím jejich plán, že seš je dohromady, Lidská stonožka, ano, chápem se. Nebudu to tady popisovat, nicméně jedna z nich uteče. Podaří se jí prostě vymotat, když byla přivázaná k té posteli, a utíct. Ona je tak hloupá, že se vrátí pro svoji kámošku, která je uspaná. Ona ji nemůže uníst logicky, takže ji táhne po zemi. Takže se posouvá rychlostí šneka. Tudíž vyleze z toho baráku a hned poté je uspaná. Jakoby to dává smysl. Doslova borec se jim musel vysmát. Ona šla třeba krok za minutu. To bylo prostě tak absurdní. Místo toho, aby utekla pro pomoc, tak se rozhodla, že bude hrdina a místo toho ji zajal taky. Znovu. A navíc za trest jí dal doprostřed, což je nejhorší spot v téhle tříčlené stonožce. Pak probíhá samotný ten proces, což je asi hlavní pointa filmu. Dnes jsem čekal, že to bude extrémnější, no moc nebylo. Pak jsou tam takový ty scénky, kdy je prostě učí a samozřejmě přijdou k němu vyšetřovat páni policajti, kteří zjistili, že který prostě začali hledat ty holky, dva policajti, ti však pak hned odejdou a vrátí se později, až v době, kdy tomu doktorovi ti tři začnou utíkat, to už jsou samozřejmě spojení, jo. Až doktůrek sice zabije oba dva policisty, ale ten druhý ho na poslední chvíli zabije. No, ale to byl až konec filmu. Mezitím samozřejmě naše stonožka utekla nahoru, kde muž, který byl vepředu, se rozhodl zakončit. A ta vzadu, ta kámoška, která pomáhal, tak té se už v průběhu filmu začala objevovat infekce ze špatného zašití, řekněme asi, a na tu taky zemřela. A tudíž naše prostřední osoba tam zůstala sama. Uvězněna mezi dvěma mrtvoly. A nevím, jak to s ní dopadlo. Pokud to není vysvětlené ve druhém nebo třetím filmu, protože ano, má to pokračování. Ten film mě zklamal. Co se
cringe týká, jo, prostě jak tam uspal toho kamionáka, když vykonával potřebu, jak tam pomáhala u té své kámočce, jak utáhla za sebou, nebo celkově jak to působilo prostě komicky trapně. Cringeárna je to 10 z 10. Ale jako horor mě to zklamalo. Však umřel jen ten doktor, oba dva policisti, kteří všichni byli zastřelení, chlapek, který se ukončil sám, pak ten kamionák, který ho teda ukončil ten doktůrek out of nowhere, a pak ta kámoška, která zemřela na infekci. To máte 6 osob. Žádná extra hororová atmosféra tam nebyla, takže na úrovni hororu to bylo tak 3 z 10. Fakt mě to zklamalo. Já neříkám, že jsem čekal nějakou top třídu S-tier horor, ale čekal jsem, že to bude lepší. No vlastně celá ta pointa filmu začíná a končí v moment, kdy z nich dělá tu stonožku. Což je asi 5 minut z celého filmu. Od filmu, který má hodinu a půl, to není ideální. No a jak říkám, postavy nebyly vůbec zapamatovatelné, nebyly vůbec prostě lehce oblíbitelné, vypadalo to špatně a jsem z tohohle filmu fakt zklamaný. Na to, že jsem se na tenhle film připravoval asi 5 či 6 let, tak to nenaplnilo svůj potenciál. Tudíž tolik k tomu, očekával jsem větší banger. No nic, tolik moje pocity k lidské stonožce. Dejte mi vědět vy, jestli jste ten film viděli, jestli víte, co tam jde, jak se vám třeba líbil tenhle horor. Případně, jestli mám kouknout na 2 i 3. Můžem? Klidně? No nic, like, odběr, sdíleníčko. Tenhle kanál je docela mrtvý. Koukněte do popisku videa, tam najdete Shell Survivor kanál, tam jedeme bomby. A uvidíme se zase příště, někdy. Čau.